to jako zázrak. Chtěl bych být u toho. Řím stále mlčí. Kdo je pro poselstvo do Byzance? Ukáže-li mi Bůh, jak najít písmo pro Slovany, bude to výraz Boží vůle a požehnání naší cesty. Všechny své další plány a naděje vkládám do vás. Ti dva cíleně budují samostatnou slovanskou oblast. A to si všiml až teď? Zatracená verbež! Jestli nechceš ztratit Velkou Moravu jednou provždy, musíš zasáhnout, můj pane. Teď, anebo nikdy. Musíme se jich zbavit.